Koridor 2 jižní. Začátek koridoru je na stávající rychlostní silnici R10 u Mnichova Hradiště. Koridor končí za obcí Úlibice ve směru na Hradec Králové v místě napojení na stabilizovanou trasu. Mezi oběma koncovými body je koridor veden v souběhu se silnicí 2/268 mezi Mnichovým Hradištěm a Horním Bousovem a dále pak kolem Sobotky a Jičína v souběhu se silnicí 1/16. Niveleta je navržena tak, aby ve volném terénu, kde to umožní ekologické hodnocení, v maximální míře kopírovala terén. V místech křížení údolí, silnic a železnic jsou navrženy mostní objekty a v místech střetu s ekologicky citlivým územím a potřeby zachování celistvosti území je navržen jeden podpovrchový úsek trasy R35. Trasa je navržena tak, aby minimalizovala zásah do území chráněné krajinné oblasti Český ráj na jižním okraji Prachovských skal a tak, aby byla mezi Jičínem a Sobotkou vedena v těsném souběhu se stávající silnicí 1/16 a nezaváděla do tohoto území nový dopravní koridor. Délka tohoto koridoru je zhruba 41 kilometrů, obsahuje 7 mimoúrovňových křižovatek, jeden přesypaný tunel délky 850 metrů a 38 mostů o celkové délce 2,89 kilometrů. Trasa začíná v místě napojení na stávající rychlostní silnici R10, kde je navržena nová mimoúrovňová křižovatka Mnichovo Hradiště. Od R10 je trasa vedena tak, aby obcházela stávající zástavbu v dotčeném území. Mezi Dobrou Vodou a Bosní kříží silnici 2/268. Zde je v místě křížení přeložky silnice 2/268 navržena mimoúrovňová křižovatka Dobrá Voda. Tato mimoúrovňová křižovatka převezme částečně funkci rušené mimoúrovňové křižovatky silnic R10 a 2/268. Poloha křižovatky je dána i dopravními vazbami z 2/268 na R35 směrem na Hradec Králové. Dále je R35 vedena jižním obchvatem kolem obce Kněžmost. V místě křížení silnice 2/276 je navržena mimoúrovňová křižovatka Kněžmost. Přes tuto křižovatku je na R35 napojena silnice 2/276 ve směru na R10, na Bakov nad Jizerou a na Kněžmost. Za obcí Kněžmost je svedena do těsného souběhu se silnicí 2/268 mezi Kněžmostem a Horním Bousovem. Kolem Přepeří a Horního Bousova je navržen severní obchvat těchto obcí. Trasa zde vede v těsné blízkosti chráněné krajinné oblasti Český ráj. V místě křížení přeložky silnice 1/16 je navržena mimoúrovňová křižovatka Horní Bousov. Jedná se o křižovatku, která napojuje na R35 silnici 1/16 ve směru od Mladé Boleslavi a od Sobotky. Do křižovatky je rovněž napojena silnice 2/279 ve směru od Nymburka. Ekologicky citlivým místem je soustava 4 rybníků vybíhající z údolí Plakánku. Křížení této soustavy rybníků trasou R35 je navrženo mezi Červenským rybníkem a Šlejfernou jižně od stávající silnice 1/16. Průchod územím je na mostě délky 350 metrů.
Od Horního Bousova až k západnímu okraji Jičína je trasa vedena v těsném souběhu se silnicí 1/16 s tím, že je kolem Dolního Lochova vedena severním obchvatem za silnicí 1/16. Silnice 1/16 v tomto místě tvoří hranici chráněné krajinné oblasti Český ráj a navržená trasa zasahuje zhruba v délce 1,3 kilometru do okrajové části této chráněné krajinné oblasti. Z tohoto důvodu je v tomto místě navržen mělký přesypaný tunel délky 850 metrů. Další křižovatka je navržena na západním okraji Jičína v místě křížení přeložky silnice 1/16. Jedná se o mimoúrovňovou křižovatku Jičín-Západ, přes kterou je na R35 ve směru na R10 a ve směru na Hradec Králové napojena západní část Jičína a dále stávající silnice 1/35 od Turnova. Kolem Jičína je navržen jeho západní obchvat, který je veden až za obcí Čejkovice. U Čejkovic je křížena silnice 1/32 a v místě křížení je navržena mimoúrovňová křižovatka Jičín-Jih. Křižovatka napojuje na R35 jižní část Jičína a silnici 1/32 od Poděbrad. Po vykřížení Cidliny a 2 tratí Českých drah je trasa v koridoru 2 vedena mezi silnicí 1/16 a severním okrajem obce Popovice. 2 protisměrnými oblouky je trasa vedena tak, aby obcházela zástavbu obce Robousy a údolí Úlibického potoka křížila v proluce mezi okrajovou zástavbou obcí Robousy a Kacákova Lhota. Navržená trasa pak obchází ze severu lesní komplex a je vedena do souběhu se stávající silnicí 1/35. Ve 40,5 kilometru je navržena mimoúrovňová křižovatka Úlibice, do které je napojen východní obchvat Úlibic. Z této křižovatky je navrženo propojení na silnici 1/16 přeložkou stávající silnice 1/35 do trasy východního obchvatu obce. Koridor 3 superseverní. Začátek koridoru je na stávající R35 v mimoúrovňové křižovatce Rádelský Mlýn. Koridor končí u obce Úlibice v místě napojení na stabilizovanou trasu R35, úsek Úlibice Hradec Králové v mimoúrovňové křižovatce Úlibice. Od mimoúrovňové křižovatky Rádelský Mlýn k Rychnovu u Jablonce nad Nisou je koridor veden v trase stávající silnice 1/65. Od Rychnova u Jablonce nad Nisou směřuje koridor k údolí Jizery a je veden severně od Malé Skály a Železného Brodu. Za Železným Brodem kříží údolí Jizery, směřuje k Semilům a dále pak ke Košťálovu. U obce Košťálov se stáčí koridor na jih, je veden kolem Lomnice nad Popelkou a směřuje k obci Úlibice, kde se v mimoúrovňové křižovatce Úlibice napojuje na již stabilizovanou trasu R35 v úseku Úlibice Hradec Králové.
Niveleta v koridoru 3 je hlavně ovlivněna konfigurací terénu, jeho členitostí a velkými výškovými rozdíly na trase. V místech křížení údolí, silnic a železnic jsou navrženy převážně velké mostní objekty a v místech velkých převýšení terénu tunelové objekty. Trasa je navržena tak, aby byla vedena mimo území chráněné krajinné oblasti Český ráj. Jedná se však o velmi členité a hustě osídlené území mezi Rychnovem u Jablonce nad Nisou, Železným Brodem, Semily a Lomnicí nad Popelkou. Délka tohoto koridoru je zhruba 44 km, obsahuje 8 mimoúrovňových křižovatek, 10 tunelů o celkové délce 8,91 km a 39 mostů o celkové délce 6,8 km. Trasa začíná ve stávající mimoúrovňové křižovatce Rádelský mlýn. Jedná se o stávající mimoúrovňovou křižovatku silnice R35 se silnicí 1/65. Od této křižovatky až do křižovatky na 1/65 u Rychnova u Jablonce nad Nisou je R35 vedena v trase 1/65 s tím, že se provede rekonstrukce a zkapacitnění tohoto úseku na kategorii R25,5/100. V místě odpojení ze stávající trasy 1/65 je navržena nová mimoúrovňová křižovatka Rychnov u Jablonce nad Nisou. Přes tuto křižovatku je na R35 napojen Jablonec nad Nisou a Rychnov u Jablonce nad Nisou. Obec Rychnov u Jablonce nad Nisou trasa R35 obchází severně a údolí Mohelky překonává mostem o délce 380 metrů. Jelení vrch u Dalešic prochází R35 tunelem Dalešice o délce 1350 metrů. Trasa zde vstupuje do přírodního parku Maloskalsko, krajinářsky cenného území, kterým vede až k mimoúrovňové křižovatce Železný Brod. Dále je trasa vedena poměrně členitým a strmým terénem směrem ke Splzovu a údolí Jizery. Vedení trasy v tomto úseku vychází z konfigurace terénu, stávající zástavby a ekologických hodnot v území. Severně od obce Splzov je navržen tunel délky 210 metrů, na který navazuje most přes údolí délky 520 metrů. Podél údolí Jizery je trasa vedena v horní části jižního svahu údolí, a to až ke Spálovu. Trasa je vedena severním obchvatem kolem Železného Brodu ve značně členitém terénu. S ohledem na napojení území, a to hlavně silnici 1/10, která prochází hlubokým údolím potoka Žernovník, na členitost terénu a ekologické hodnoty je kolem Železného Brodu navržena soustava dlouhých tunelů. Prvním dlouhým tunelem je tunel Vršek délky 2250 metrů. Na severním okraji Železného Brodu je v místě křížení stávající silnice 1/10 navržena ve stísněných poměrech údolí mimoúrovňová křižovatka Železný Brod. Přes tuto křižovatku je na R35 napojen Železný Brod ve směru na Hradec Králové a na Liberec a silnice 1/10 ve směru od Harrachova. Dalším dlouhým tunelem je tunel Hrubá Horka o délce 2130 metrů. Jedná se o technicky a ekonomicky nejnáročnější úsek celé trasy. Po krátkém povrchovém úseku za tunelem Hrubá Horka trasa podchází vrch Dolenec stejnojmenným tunelem o délce 1030 metrů. Východně od Železného Brodu u Spálova kříží trasa R35 v koridoru 3 hluboké sevřené údolí Jizery velkým mostem délky 480 metrů a výšky přes 100 metrů a přechází na levý břeh Jizery, kde je ve svahu vedena v souběhu se silnicí 2/292 k Semilům. V místě křížení přeložky silnice 2/292 je na jeho západním okraji obce Proseč navržena mimoúrovňová křižovatka. Jedná se o křižovatku s
přeložkou silnice 2/292, přes kterou jsou na R35 napojeny Semily ve směru na Liberec. Trasa je vedena jižně od Semil po severním svahu nad tratí Českých drah zhruba 70 až 90 metrů nad údolím Jizery. Na jižním obchvatu Semil kříží trasa příčné, hluboké a široké údolí Chuchelenského potoka, které je z větší části zastavěné. Přes toto údolí je navržen most délky 650 metrů. Od Semil až ke Košťálovu je trasa vedena značně členitým terénem s řadou příčných údolí v souběhu s tratí Českých drah po severním svahu údolí říčky Olešky. Trasa je navržena tak, aby se v maximální míře vyhýbala stávající zástavbě. Krátkým tunelem Skalka o délce 130 metrů prochází trasa výběžek vrchu Skalka a pokračuje soustavou menších mostních objektů, aby severovýchodně od obce Slaná přešla R35 údolí Hořenského potoka mostem o délce 390 metrů. Díky složité konfiguraci terénu je navržen pod vrchem Pavlenka tunel o délce 770 metrů. V místě křížení přeložky silnice 2/286 u obce Košťálov je navržena mimoúrovňová křižovatka Košťálov. Křižovatka napojí na R35 přes silnice 2/286 a 2/283 Semily ve směru na Hradec Králové a přes silnici 2/286 Jilemnici. Od Košťálova směřuje trasa na jih, obchází obloukem lesní komplex Holubečníku a směřuje k Lomnici nad Popelkou. V místě křížení přeložky silnice 2/286 je navržena mimoúrovňová křižovatka Lomnice nad Popelkou. Křižovatka napojuje na R35 Lomnici nad Popelkou a přilehlé území. Dále je trasa vedena východně od Lomnice nad Popelkou a kříží hluboké a široké údolí Popelky v nezastavěné části údolí mezi okrajovými zástavbami Lomnice nad Popelkou a Nové Vsi nad Popelkou mostem o délce 620 metrů. Mezi Lomnicí nad Popelkou a Železnicí musí trasa překonat terénní zlom lesního komplexu Kumburk-Bradlec a vyklesat zhruba o 200 výškových metrů. S ohledem na konfiguraci terénu, rozlohu lesního komplexu a zástavbu údolí Ploužnického potoka je navrženo směrové vedení trasy údolím potoka podél silnice 2/286 soustavou velkých mostních objektů a tunelů. Jedná se o technicky a ekonomicky náročný úsek. Prvním tunelem na tomto členitém úseku je tunel Ploužnice 1 délky 520 metrů, na který po krátkém povrchovém úseku navazuje tunel Ploužnice 2 o délce 130 metrů. Údolí Ploužnického potoka R35 překonává mostem o celkové délce 780 metrů a masiv hřebene Bradlec podchází tunelem Bradlecká Lhota délky 390 metrů. Jižně od Bradlecké Lhoty trasa R35 přechází údolí Ploužnického potoka posledním dlouhým mostem tohoto úseku celkové délky 680 metrů. V místě křížení silnice 3/284/9 je navržena mimoúrovňová křižovatka Železnice. Přes tuto křižovatku je na R35 ve směru na Liberec napojena severní část Jičína.
Od mimoúrovňové křižovatky Železnice až do mimoúrovňové křižovatky Úlibice je trasa vedena mírně zvlněným terénem a je navržena tak, že obchází zástavbu jednotlivých obcí v tomto území. Poslední mimoúrovňová křižovatka tohoto koridoru je navržena v místě křížení se silnicí 1/16. Jedná se o mimoúrovňovou křižovatku Úlibice. Křižovatka napojuje na R35 jižní část Jičína a Mladou Boleslav přes silnici 1/16 ve směru na Hradec Králové a z opačného směru silnice 1/16 Novou Paku a Vrchlabí ve směru na Liberec a Hradec Králové. Tato křižovatka je součástí samostatné stavby obchvatu Úlibice, která má stabilizovanou trasu a zpracovanou dokumentaci pro územní rozhodnutí. V rámci tohoto koridoru by se provedla pouze dostavba jedné větve mimoúrovňové křižovatky.